No tak já tam nějak přijdu na 6. Takže ty tam budeš normálně, ale v 8 půjdeš domů. Vajku? Jo, tak já tam budu nějak na 6. teda. Jo, tak ahoj. Kde, co, proč? Co? Co je? Jedeme. Nic nevidím! Ty kámo! Co děláš? Co tam bylo za ženskou? Děláš, jeď! Co děláš? Píči. Ty vole, proč pomaluješ? Dej tam. Dej tam. To je první rozjezd náš Pepíku. Pojď. Nehrabej. Dvojku. Pojď. Pojď mi opa. Jedeme. Pojď, já dvojku. Na 2 už to vyjedu, já jsem to ženský, jsem jí nechtěl tyhle, protože tam nějakého skurvenýho čokla. Pojďka. Počkej, to vyjede. No pojďka, to nejde. To vyjede, vole, nebudu řvát. No a teď to zajďte, takže hned doprava. Tak. Úplně hned doprava, Rusku. A i toho se posral, ne? Na zpátečku. Dobrý, ty nebyle. Dobrý, máš tam. Zpátečka tam je. To je posilování řízení. Tam není zpátečka, vole. Je tam zpátečka! Ať si to děláš sám. Já si to udělám sám, vole. Debil. Dělej statuj. Dělej, vole, tady nemůžeme jen tak. Vojku. Co děláš? Co? Co děláš? Já se otočím tamhle a zajedu sem. Je Protože debil. to je na píču. Dělej. Dej si zpátečku. Počkej, jak je tady zpátečka? Tady! Ty debil! Ne, blbec. Ty vole, zase se z toho hulí. No ale třeba ručku, to je jedno. Tátu tady nemáš, takže to je v pohodě. A pojď, zpátečka. Koukejte se. Dobrý. Dobrý. Jako na pravou stranu. Na žádnou. Tak rata. To je retard. S tím všude. Jedničku zase, Pepíku. Co děláš, debila? Musíš si srovnat. Jež souvej. Souvej. Dělej, vole. Tuj. Jednička. Hej, vole, čekej, vole, já se tam nebým. Jeď do piči už. Jeď. Auto, vole! Jeď do mě, jeď. Tady. Jeď. A zastav. A teď si řízkovej. Kudy? Je jedno. Ven to tudy, ne? Asi, nebo ne? To ne, vole, potřebuji toho na panelku. Tak. To nebyl dobrý nápad. Stojíme? To byla štěžka. Ty vole, furt se z toho hulí. To musím se jí odsouvat, vole. Pičo. Otoč. Ty retára. Ježiši, mále se vypad. Nezaď, jak to je. Ještě tady zůstanu. Do piči. Co to? Do piči. Strom. Jaký? Ty debil. Ty se to sundal. Zatáč. Ty si zmožil ten strom. A my jsme zapadli. To není dobrý. Pomoc mi, vole! Dámy a pánové, takhle se to nemá dělat. Jak teď jedem? To nejde, jo? Bacha. To bude baterka.
Kuchní je. Tam baterka. Čekaj. To otevřu. Ty vole, zase já. Fuj. Co s tou baterkou? Nevím. Skladíme, necháme to skladit. No, tady jsme tak nechávat takové obouřené ještě. Ty král. To bude větší průse, že jsme to zbořili, ale že jsme s tím jezdili. Je debil. Ty vole! Pak kdo trefí?